Takže další prezentující bude Jindra Bromová. Je to takový trochu tajemný téma. Je to zakladatelka spolku pro synagogu Večkyni. A ještě bych poprosil, jestli byste si mohla stoupnout na to pódium. Takže Jindra Bromová, dámy a pánové. To nemá chybu, protože Ústí nad Labem, tam to kino, to je Achab. To je prostě Achab. A Achab má hrozně velkou spojitost tady s tím, co teďka mluví právě. Tam já pojedu za polku pro něj. A zároveň takhle vidíte, jak vypadá synagoga Večkyni, no to je to samé, co vypadá tady. Nebo... A přesně takhle, jak tady jsme, tak my jsme takhle dělali produkce tady v té budově 20 let. Musíte být rychlejší v tom Ústí, ale Ústí není Čkyně, Čkyně není Ústí. A tahle ta synagoga vlastně má historii roku 1828. A od roku 1905 byla opuštěná, opuštěná židy a předělaná na byty a turhářskou dílnu a tím pádem se zachovala. Přežila válku, přežila komunisty a přežil i židovský hřbitov. Tady to bude unikátní snímek, to už neuvidíte. A naštěstí ne, protože je zničený, ale protože je totálně zrekonstruovaný. Uvidíte, jak vypadá zrekonstruovaný židovský hřbitov. Vypadá jinak, ale on se zase časem vrátí do této podoby. A tohle je úplně nová galerie, kterou za chvilku uvidíte funkční. A vidíte tam zbytky fresky. Takhle to vypadalo, když jsme sundali příčku zbyty, tam moje byty. A ta freska a veškeré to všechno, co teďka uvidíte, to bylo díky tomuhle projektu. Přesně 20 let poté, co jsme založili společnost pro obnovu, se povedl tenhle projekt, byli jsme připraveni a přesvědčili jsme Freyung a jeho Wolfstein, že jsme ten správný partner přeshraniční spolupráce. A tohle, to vidíte tu fresku dneska, a vidíte ještě unikátní fotku prázdného sálu. Neskutečná akustika. A mladí architekty z T3H Praha nám vymysleli expozici, kterou jsme dali do skříní. Takže jsou tam dneska skříně vevnitř. Vidíte? A tam je expozice. Nahoře galerii se může krásně poslouchat. A ten prostor celý je funkční, na co si vzpomenete. Akorát tam nepouštíme nic, co by se muselo zvučit. Ty akustiky si vážíme a říkáme, pokud nechcete, pokud chcete zvučit, tak tam prostě nechoďte. Tady se vstoupnete na tu bedru a řeknete, co a slyší vás všichni, kdekoliv jsou. To je naprosto jedinečný. Tenhle ten iluzivní oltář je iluzivní opravdu, ten už nefunguje. Ale tady vidíte nahoře nápis, jaké příjemné přijde k tvojí hospodině. Vevnitř je zrekonstruovaný hebrejské nápisy, které jsme odkryli až při rekonstrukci. A tady vidíte desatero nahoře na té expozici. Expozici jsme věnovali zmizelým synagogám. Poznal jste někdo z Trakonice tady? Nikdo. Tady ta synagoga, tam tady. Ta je vaše. Tohle je Rupert, ten vyhořel pokrom Křišťálová noc. Nahoře je Tábor a tohle to nahoře to byla Česko-Budějovická. My jsme je věnovali smyslným synagogám, tam tím vidíte v expozici. Tady vidíte naše výstavy. Výstava samozřejmě Váchala a výstava Boháčů a Božků. To byly nejúspěšnější ze všech. A Váchaly tam byly všechny ty kresby byly originály a texty. Tady vidíte rod Božků, Vachovobřezí od vlastně Madonek a takových kulis až po naprosto své bytné, své rázné malování posledního Božky 80. nám. A jediná modlitevna funkční v jižní Čechách. Ta se zachovala dokonale, takže světlo Harun HaKodesh, což je schránka na Tóru, a Tóra je naše.
unikátní záležitost. Jedinečná i v Evropě, nejenom v Jihočeském kraji je jediná. A i v té modlitevně se pořádají výstavy a vidíte to krásné unikátní propojení s výstavou, která je tam permanentně, historičkně, ve fotografii. A to se to věčné světlo a ta podlaha je úplně původní z toho roku 1828. Knihovna a studovna, je tam databáze, jsou tam počítače, můžete tam si připravit klidně diplomku, není problém. Vedle infocentrum, tam zase najdete všechno o bavorském a jihočeském příhraničí, co se kultury týče. A tohle byla úžasná záležitost, to jsme udělali znovu zasvěcení a sešlo se 18 potomků původních obyvatel, co tam leží na tom hřbitově. 18 z celého světa. Každý ten příběh je tam na celý večer, kdybyste měli zájem, je tam možnost to vidět. A venku je to taky senzační, tam je lípa, pod lípou se sedí a promítá. Nebo hraje Jana Vevrová na harmoniku, protože ta akustika vevnitř harmoniku neutáhne, to nejde. A nebo se tam kdykoliv přijde a můžete si tam fotit svatby nebo dělat večírek, to je všechno otevřené mračky, nějaký zdarma. Prokonu za nějaký malý poplatek. A tady vidíte, jak to funguje vevnitř, venku, vedle. Je tam ještě promítací sál, to je úžasný. A dáci jsou vaši, mimochodem, jsem poznali. A tady vidíte nádherně, jak to vypadá čistá architektura. To se povedlo díky dost tvrdé práci, musím říct, ale povedlo. A ty sny, co jsme měli před tom roce 1991, se všechny naplnily, ještě mnohem víc. Takže chce to jenom vydržet a věřit. A takhle, tohle je jeden z nejhezčích náhrobků, ale tamhle už vidíte, vypadá se v tom novém židovský hřbitov. Vypadá se trošku morbidně, ale ono se to už podává času, a to bude dobrý. A zase máme rekonstruovanou synagogu a zrekonstruovaný hřbitov. Jako jedni z málo v Čechách jste zváni. Díky.